Když já spím méně než těch 6 hodin, tak v tom těle se dějou absolutní věci typu snižuje se mi imunitní systém, zvyšuje se mi až dvojnásobně riziko rakovinného onemocnění. Jenom tím, že jako přestanu spát, nebo tím, že spím méně než 6 hodin. Rozvoj neurodegenerativních onemocnění, jako je Alzheimer, Parkinsonova choroba. Jenom tím, že já se sama ochudím o ten spánek. Je tam samozřejmě porucha vůbec jakoby v rámci toho metabolismu. Já samozřejmě, když jsem nevyspalá, tak šahám po tom cukru, rozjíždím si úplně jinak tu inzulinovou křivku. A teď je jako takovej dobrý strašák. Když jsem v nějaký dietě a nespím, nebo spím, ale míň jak těch 6 hodin, nebo míň jak těch 7, tak se mi ten tuk odbourává ne jakoby z té mý tukový zásoby, ale ze svalů. No, takže já jsem si šla zacvičit, abych měla svaly a pak si to s prominutím úplně poděláš. Ty lidi opravdu se ochudějí o ten spánek, jakoby o ten nejpřirozenější regeneraci, ten nejlepší reparační proces, vůbec jakoby ten úklid v tom těle se děje všechno večer.